Pivovar je samostatné SRO a je to vlastně sociální podnik. A 15 let dozadu se začaly rozvíjet i v České republice víc sociální podniky. Podniky, které zaměstnávají jak zdravé lidi, tak handicapované. A dává to vlastně příležitost se účastnit na řízení, od řízení podniku přes práci v tom podniku i lidem, kteří by třeba kvůli tomu, že musí pracovat na zkrácené pracovní úvazky, nebo kvůli handicapu by nemohli vykonávat nějakou práci, v něm mohou pracovat a aktivně se toho účastnit. My když jsme začali jednat o tom, že postavit tady pivovar, tak samozřejmě dojednáte hnedka všechno a pak se řekne, kde na to vzít peníze. A naštěstí v tom roce 2015 nebo 2016 jsme samozřejmě sledovali, protože bylo programové období evropských fondů a někdo nám doporučil, že je možné sehnat finance na technologie. Takže my jsme sehnali úvěr na stavbu a na technologie jsme zažádali a úspěšně o IROPu na dotaci, která byla ve výšce kolem 3,5 milionu při nějaké naší spolučasti další. V té době nám to velmi, velmi pomohlo. Díky tomu my splácíme úvěr pravidelně i v době covidu. Jsme schopni ho i rozšiřovat, kdyby jsme tu investici na začátku si nepomohli s tou dotací, tak rozhodně nejsme tam, kde jsme teď. Díky této technologii jsme schopni uvařit 1750 hektolitrů ročně. Letos máme v plánu až 2000 hektolitrů a umožňuje nám uvařit až 3000 hektolitrů ročně. To je maximální hranice. Naše pivo se jmenuje Prorok. Je to spodně kvašené pivo. Vaříme od stupně 8 až po 14. A letos jsme začali vařit i svrchně kvašenou a to má už čistě jenom 14%. Lahová část tvoří jakoby velkou podstatu toho prodeje, protože my to dodáváme vlastně by do různých obchodů a soukromým zákazníkům. A sudová zatím ještě nedodáváme jakoby do hospod, protože sice máme rozjednané jakoby sítě, ale díky vlastně covidové situaci se to trošku zarazilo, ale zapracujeme teď na tom. My jsme ještě evropské peníze použili při dovybavení pivovaru, protože jsme se rozšířili do dalších prostor a tam jsme zakoupili tanky a nějaké ještě vybavení na studenou vodu, to bylo asi ve výšce 500 000 a 500 000 byla naše spoluúčast. A tím jsme vlastně naplnili nějak zase další krok, protože vznikl sklep, kde můžeme dát dalších 8 tanků, ale už máme nějaký základ a tím základem se na ty tanky můžeme vydělávat.